Asi nejznámějším českým kláním mladých recitátorů je soutěž Volkrův Prostějov. Pořádá se více než půl století a každý rok z jara probíhají po celé republice oblastní kola, ze kterých postupují nejlepší recitátoři do krajského a následně i celostátního kola. Třebíčské kolo se jako obvykle konalo v městské knihovně a letos proběhlo 26. února. Tentokrát se do soutěže přihlásilo plných 19 studentů, což je znatelný nárůst oproti předchozím rokům, kdy komise vybírala jen třeba z 8 recitátorů. Největší zájem o recitace projevili studenti z Třebíčského katolického gymnázia, které do soutěže vyslalo rovných 9 svých zástupců. O jejich kvalitě svědčí i to, že hned 3 z nich postoupili dále. Když jsem byla malá, měla jsem krásného hadrovýho psa. Ačkoliv byl hadrový, blechy měl opravdu. Když se s ním trochu třáslo, sypal se z něj prach. Krajské kolo proběhne za 2 týdny v Brně. Z Třebíče do něj postoupili Barbora Fialová, Lucie Macháčková a Šimon Benda z katolického gymnázia a Barbora Klubalová z hotelové školy. Pro televizi R1 jich Martina Brožová.